svítám u nového videa a dneska to bude teda recenze a swatche tyhle paletky od Huda Beauty Nude Light. Je to teda jedna z paletek z kolekce právě Nude a já bych vám sem teda ráda postupně dala všechny ty paletky. První, co teda řeknu, tak jak můžete vidět, tak teda to balení je nádherný, aspoň teda mně se to líbí. Líbilo se mně i úplně na první pohled na fotce, když právě Huda Beauty vydala první fotku s těmahlema paletkama, tak jsem říkala, wow, tak to balení je fakt nádherný. Je to teda umělá hmota, protože ono to má tendenci působit tak, jakože je to opravdu nějaká třeba jako i imitace kůže, ale ne, je to umělá hmota. Ta paletka je robustní a konkrétně tady ta světlá barvička se mně opravdu líbí hrozně moc. Všechny tři mají nádherný balení. Tak, já paletku odevřu a řeknu teda ještě něco k tomu balení. Samozřejmě v paletce je takhle zrcátko, to je asi jasný, to patří ke každý paletce. To balení, ty paletky je opravdu docela poměrně robustní, nicméně teda mně právě přišla paletka Nude Rich z e-shopu Cult of Beauty rozbitá, ale myslím si, že jim musela spadnout na zem ještě předtím, než ji zabalili, takže já s paletkama asi cestovat budu, nějak to risknu, myslím si, že pokud to dá mezi oblečení do kufru, tak se s paletkou nic nestane, že by mě opravdu musela spadnout vyloženě teda jako na zem. Co se týká kvality těch stínů, tak musím říct, že je velice kvalitní. Jak můžete vidět, tak už jsem teda paletku zkoušela, do stínů je šaháno. Pokud jste zvědaví na nějaký looky s paletkou, tak určitě mrkněte na můj Instagram, myslím si, že už tam vyšly takový 2 až 3 looky, ale já teda plánuju určitě udělat jeden na svůj YouTube kanál, protože vím, že ne každý mě teda sledujete na Instagramu, ale pokud mě nesledujete, tak určitě začněte mě sledovat, protože tam jsem aktivní každý den. Říkám to skoro v každém videu a dneska to teda bude mě slyšíte znova. Tak jo, dost kecání a jdeme se teda vrhnout na ty swatche. Takže já si tady zase beru štětec od značky Fantasia Professional, což je syntetický štětec. Měla jsem ji i v posledním videu, kde jsem vám ukazovala paletku od Huda Beauty Mercury Retrograde. Myslím si, že tenhle štětec budu používat úplně na každou recenzi, protože bych to nerada měnila, protože pak to právě může ovlivnit i to, jak ty stíny nebo jak ty swatche vypadají. První začínám stínem. Ty stíny teda bych ještě chtěla říct, nemají názvy, jo. Takže začnu první řadou a tehle stín je matnej, takový starorůžovej. Jak vidíte, tak opět ten stín práší, ale to je normální u stínů právě takhle matnejch. Já vám teda udělám ještě swatch nahoře prstem. Prstem je ta intenzita, myslím si, že menší než tím štětcem. Každopádně, co jsem už zkoušela, tak ty stíny jsou velice dobře pigmentovaný. Ale samozřejmě je to paletka, kde jsou světlý stíny, takže ani nečekejte, že v tyhle ty nejsvětlejší verzi ty stíny budou nějak mega, mega pigmentovaný. Ono jako pigmentovaný je to dobře, já nevím, jak bych vám to vysvětlila, ale ten stín je prostě světlej. V tyhle paletce budou všechny ty stíny světlý, protože ta paletka prostě světlá je, aby jsme si rozuměli, jak to myslím. Nabírám druhý stín, což je stín teda se šimerem a je to taková nádherně růžová barvička, taková růžovo-fialová nebo možná taková jako dofuchsiová, ale opravdu jenom jemně dofuchsiová. Já jsem právě v minulém videu, kde jsem dělala swatche ty paletky Mercury Retrograde, zmiňovala, že ty stíny se šimerem jsou právě méně kvalitní z toho důvodu, že se tam dělají takový hrudky při nanášení. Tady tenhle ten stín taky malinko hrudkovatí, ale opravdu jenom nepatrně a jde to nádherně rozetřít, takže v závěru to vlastně vůbec ničemu nevadí. Takže tenhle stín za mě je kvalitově v pořádku. Další matný stín z paletky je takhle náhrně světloučkej.
oranžovo-růžový stín, který doufám, že teda uvidíte na té kameře, protože opravdu je hodně světlej. Tím prstem ho téměř nevidím, tak vůbec nevím, jak ho teda uvidíte vy. Doufám, že jo. Je to stín, který lehce práší, protože je matný a ta intenzita samozřejmě je nízká, ale je to právě proto, že to jsou teda světlý stíny. Další stín, který nabírám, je teda se šimerem a v pánvice vypadá jako, že je takovej trošku dohnědá. A když ho nanesu takhle na ruku, tak vidíte, že ten stín je neskutečně krémový, neskutečně pigmentovaný. Ještě vám ho takhle ukážu. A na oku vypadá naprosto božský. Je teda opět do růžová samozřejmě, ale vidím tam v tom takový jako stříbrný odlesky a podklad je takový bronzový, čili je to taková rose gold barvička. V prostředku paletky se nachází stín, který je velice, velice světlej. Je to takový ten stín, kterým já si sjednocuju právě víčko. A je teda matnej, opět jemně práší, ale ta pigmentace na to, že je to tak světlej stín, si myslím, že je opravdu skvělá. Další stín je se šimerem, je to opět růžová, tahle paletka je prostě celá růžová, jak jste si už všimli. Ale je to taková růžová se zlatým šimerem. Já si myslím, že tahle růžová je už i v paletce právě, jak ona se jmenuje, Desert Dusk, a byla i v té paletce, nebo je i v té paletce úplně první od Huda Beauty. Teďka si fakt jako nespomenu na název. Myslím, že ta úplně první byla Rose Gold Edition a ona ji pak Huda předělala. A ten stín tam určitě je, myslím, že se jmenuje nějak Angel nebo Angelic nebo nějak tak. A tohle je teda stín, který není úplně jako novej. Pokud máte paletky od Huda Beauty, tak tenhle stín tam najdete. To je teda trošičku za mě škoda, trošku nechápu, proč Huda neudělá jako paletku celou z jiných stínů, proč tam dala stín, který už má v dalších dvou velkých paletkách. Ale ten stín je krásný, vypadá nádherně právě i na oku. Nedávno jsem dělala právě líčení na Instagram a vyšel z toho nádherný romantický look. Pak tady mám poslední stín se šimerem z paletky, který má opět takovej nádech jako do bronzová. Jak vidíte, tak úplně lehonce se tak jako drolí. Ale není to nic hroznýho. Teďka, když jsem ho dala na ruku, ještě vám ho tam dám teda prstem, tak jsou tam zase vidět lehonce zlatý odlesky, ale je to taková barvička, která je oranžovo-růžová. A byť tyhle dva stíny jsou si hodně podobný, i v pánvičce, tak myslím si, že takhle na tom swatchi vidět rozdíl je, i když můj názor je, že když je dáte tyhle dva stíny na oko, tak úplně velký rozdíl neuvidíte, i když tenhle ten stín je krapet tmavší než tenhle ten. Tak ale vedle sebe ty stíny vypadají jako hodně stejně. Ale tehle se víc leskne a třpítí než tehle ten, takže jako jsou malinko jiný, ale přitom jsou si docela hodně podobný. Předposlední stín je takovej hodně světlonce, oranžovej, meruňkovej, je matnej, opět práší. A myslím si, že ta intenzita toho stínu je dobrá na to, že je to teda světlej stín. Mně se to jeví velice, velice dobře. A poslední stín by měl být zároveň i nejtmavší v paletce. A je to taková barvička, která je dohnědá. Je to hodně teplá barva a za mě teda ta pigmentace je opět v pořádku. Tady teda můžete vidět swatche celý paletky. Já si myslím, že kvalita je v pořádku. Opravdu bych vám to tady řekla, kdyby se mi něco nelíbilo. A fakt vám tu paletku vřele doporučuju. Ty stíny jsou nebo působějí tak jako, když to řeknu,
malinko vyblitě, ale ono je to opravdu tím, že teda je to ta paletka světla, jmenuje se teda Light, takže ty stíny jsou takový jako nevýrazný, ale to je právě asi ta pointa ty paletky, že je to paletka určená těm, kdo nemají rádi nějaký úplně jako extra řádivý a výrazný líčení. Chtějí se pěkně nalíčit každý den a chtějí to mít takový jako decentní každodenní líčení klidně do práce. Tak já ještě přemýšlím, co bych paletce řekla, co jsem třeba právě ještě neřekla, ale moc mě popravdě nic nenapadá. Pokud vy máte nějaké otázky, tak určitě napište komentář a já vám mil ráda odpovím. Doufám, že vám video pomohlo v rozmýšlení, jestli si paletku pořídit nebo ne. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda, když mi dáte like a pokud jste u mě na kanále noví, tak vás tady vítám a jestliže se vám líbí tenhle typ videí, tak určitě nezapomeňte odebírat můj kanál, ať vám neunikne další moje video. Mějte se krásně a určitě se můžete těšit na video s dalšíma paletkama právě z téhle řady Nude. Mějte se nádherně a uslyšíme se u dalšího videa. Ahoj!